Ahoj, ahoj, vítám všechny u tohoto netradičního videa. Možná jste občas zaznamenali, že i na tomto téměř výhradně Heroes 3 kanálu sem tam představím nebo ukážu nějakou jinou hru, protože dříve jsem hrál velmi Warcraft 3, Starcraft 2, takže z toho tam máme nějaké videa. Quake 3 byla moje srdcovka, z toho tam máme videa, pak jsem měl videjko na Age of Empires 2. A nyní nastal čas, abych vám tak nějak znovu představil Doom, klasický Doom, respektive s různými přídavky, na kterém jsem začínal v nějakém roce 97, jsem měl počítač, takže na tom přelomu, a byla to taková první velká hra, kterou jsem hrál pořád dokola, na které jsem začínal, hra, které jsem se velmi bál, nebyl jsem ze začátku schopen v podstatě dohrát ani první level. Takže to byly úžasné začátky pro mě a proto je to taková srdcovka. A když teďka vyšel remaster Doom 1 a 2, tak jsem si řekl, to vám musím ukázat, to si musíme zahrát a udělat z toho takové nostalgické vzpomínkové videjko. Doom 1 a 2 na Steamu, na Gogu stojí snad pouhých $10 a hlavně ti, co měli zakoupený Doom už předtím, jako jsem byl já, tak obdrží update zdarma, přidá se vám to samo do knihovničky, což je, si myslím, úplně super. Night Dive Studios, kteří jsou známí svými remastery, tak udělali perfektní práci. Poslouchal jsem i nějaké rozhovory s developery a je vidět, že opravdu to uchopili za ten pravý konec. Rozhodně ne, tak jako třeba vznikal remaster Heroes 3 oficiální na Steamu, HD remaster, což je jeden z nejhorších remasterů všech dob, naprostý výsměch, protože neobsahuje datadisky, nemůžete tam generovat náhodné mapy, prakticky tím pádem je úplně nepoužitelný multiplayer, celé je to pomalejší, nejsou tam různé vychytávky na ovládání, jako má volně šířitelný HD mod, takže to už jsem určitě říkal v nějakých předchozích videích. Night Dive to dělá jinak, protože oni zaměstnávají i normální vlastně tvůrce těch fanouškovských modů, takže v podstatě ti lidi, kteří zadarmo z lásky pro hru tvořili mody, tak dostali příležitost utvořit nějaký ten další mod či remaster jako full-time job, což je prostě nejlepší přístup k tvorbě jak pro ty samotné lidi, tak pro nás, pro hráče, protože ti lidi to dělají, protože tu hru mají opravdu rádi a bez nějaké velké vidiny jenom toho udělat prostě nějakou hru, vydělat si peníze a kašlat na to. Vy třeba ještě Warcraft 3 Reforged taky byl velký fail v tomto ohledu. Takže ve výsledku je Doom, tady vidíte, už jsem v menu nějakou dobu, je tam Doom 1, 2, pak tam jsou datadisky Master Levels for Doom, Final Doom, který má dvě epizody, TNT Evolution a Plutonia Experiment, a pak jsou tam trošku novější datadisky No Rest for the Living, neoficiální nebo takový polooficiální datadisk Sigil, který vlastně vytvořil John Romero, původní tvůrce Dooma, nebo jeden z tvůrců. Existuje ještě Sigil 2, ten tam není. A zcela nová, úplně nová epizoda Legacy of Rust, která si slibuje vlastně určitý návrat ke kořenům, protože jsou tam použity asety a nedodělané nějaké prvky z původního Dooma, takže vlastně tvůrci spolupracovali s id Software, vytáhli prý z počítače Johna Carmacka nějaké původní nákresy a vlastně oživili je. Přetvořili je v realitu, takže to je taková nostalgická vzpomínka Legacy of Rust a zároveň by tam měly být i rozsáhlejší levely a tak dál. Takže vlastně v jednom balíku máte všechny tyto hry. A co se týče té nové grafiky, není to až tolik znát, je vidět, že tvůrci chtěli být věrní originálu, takže pokud například se v Doomu orientujete a znáte nějaké novější moderní porty, neboli módy, spíš porty Dooma, jako je GZ Doom, ten je nejpopulárnější, tak třeba myslím si, že GZ Doom vypadá trošku líp než tady tenhle ten remaster. Ale zase tenhle ten remaster má určité výhody, které žádný port nemá. A to je, že ten zdrojový kód je kompletně předělaný a tudíž je optimalizovanější na nějaké ty brutální mapy, jako byl tuším Okuplok nebo Nuts, kde vlastně fanoušci udělali mapu, kde narvali prostě tisíce monster, aby vám to zavařilo počítač i při takto staré hře, takže vlastně tenhle ten remaster ty mapy je schopen úplně plynulé přehrávat. Ale hlavně, proč jsem vám to chtěl ukázat, je multiplayer. Protože multiplayer je kompletně předělaný, je jednodušší, je moderní, může tam hrát až 16 hráčů, buď kooperativu nebo deathmatch. A je to neuvěřitelná sranda, takže to jsem si chtěl zahrát a
ukázat, že i takto stará hra vlastně v novém podání dokáže být velmi zábavná. Tak, když chcete dát multiplayer, tak je myslím celkem jedno, jestli spustíte Doom nebo ten Legacy of Rust. Můžeme to zkusit. A ukážeme si pár her. Je tam i tuším kompletně nový map pool pro multiplayer, protože v původním Doomu sice multiplayer byl, ale museli jste hrát ty single player mapy. Potom samozřejmě vzniklo fanouškovských, já nevím, snad tisíce map, takže v tom já už se tolik neorientuju, ale tady máte prostě nějaký oficiální map pool, takže to je úplně paráda. Můžete si i založit hru úplně pohodlně, a nebo se připojit do nějaké existující. Podíváme se, kde máme nejlepší ping, zkusíme třeba tady 68 deathmatch lobby, uvidíme, jestli ten hráč... Aha, to je teprve lobby, takže tento ještě nemá spuštěné, ale už to spustil, tak jedeme, mapy samozřejmě neznám, ale to nevadí. Vidíte, že tenhle hráč ale nestřílí. Tak uvidíme, jestli to je někdo, kdo je schopný vůbec, už střílí. Jo, dobrý, tak to byla nějaká rozehřívačka. A Doom je prostě extrémně rychlá hra, v podstatě to vypadá, jako by všichni jezdili na bruslích, nemůžete tu skákat ani se skrčit, ale vlastně v té jednoduchosti je síla. Jsou mapy, v kterých začínáte od začátku s dvouhlavňovkou, což je v podstatě nejpopulárnější zbraň, protože můžete někoho zabít na jednu ránu, když ji dobře trefíte. Třeba teďka jsem vyjel zpoza rohu teďka jsem někoho trefil, už tam je i další hráč. Je to úžasně jednoduchá hra. Prostě deathmatch, nebo případně můžete hrát i kooperativu proti monstrům, kde navzájem se nemůžete zabíjet, není tam tuším friendly fire, a vlastně jenom BFGčko. Jenom zabijete monstra, postupujete jakoby v single playeru. Můžete si nastavit respawn těch monster, teď jsem chytl raketu přímo do obličeje. To mě až tak neláká, nějaká kooperativa, teďka nevím, kdo ho dorazil. Jestli já tím samopalem ne, já mám pořád 5 fragů. Raketomet, ne, tam se nemůžu dostat, dvouhlavňovka bude nejlepší. Tak, už nás tady víc. Strašně špatně se trefuje to samozřejmě, protože já nejsem primárně FPS hráč, když na FPSkách jsem začínal. Ne, teď jsem to měl trefit, to byla ostuda. Teď mi došly náboje, teď jsem mu tam naběhl, ale nejsem nejhorší. Ale špatně se trefuje, jednak protože to neumím tolik, ale hlavně protože fakt ten pohyb je strašně rychlý. A nějak to... Určitě kdo z vás je trošku zběhlejší ve střílečkách, hráči Counter-Strike a spol, tak se budou chytat mnohem líp. Ale já to mám spíš takhle jenom for fun, ale myslím si, že právě v té jednoduchosti je největší síla. Prostě jenom běhat. Najít nějaké účinné zbraně, žádné pižlání někoho s pistolkou. Prostě okamžitě nějaká silná zbraň. A jenom fragy. Takže to je... paráda. Tady jsem ho upižlal tím rotačákem. Tady je někdo další, ale chtělo by to spíš nějakou... 100%, to nevím, jestli Berserk... bude dobrý v multiplayeru. V single playeru, když máte Berserk, když máte tu červenou obrazovku a pěst, tak to je dočasný power up, který vlastně vám dá obrovskou sílu. A teď jsem myslel, že ho budu mít, že se mi tam objeví přesně před tím kurzorem, ale nestalo se tak a naopak on mě trefil na jednu ránu tou pistolkou, to nebude moc šance. Ne, teď jsem si... BFGčko. Přiletělo tam BFGčko. BFGčko je jedna z nejhůře pochopitelných zbraní vůbec ve střílečkách, protože vlastně vystřelíte jeden projektil, který dává damage, ale v podstatě ten největší damage dávají pak takzvané tracers, což jsou neviditelné paprsky, které potom, co ta zelená koule vybuchne, tak vlastně propojují tu kouli a vaši aktuální pozici. To znamená, vy si představíte, že vy střelíte tu kouli, ale je úplně jedno, odkud ji střelíte. Důležité je, kde se nacházíte v momentě, kdy ta koule narazí do něčeho a vybouchne. A pak si musíte představit, že mezi vaší postavičkou a tou koulí najednou projede prostě několik neviditelných paprsků, které zabijou všechno, co je v cestě. Takže v podstatě vaším cílem je, aby se soupeř nacházel mezi
tou oblastí detonace a mezi vaší aktuální pozicí. Takže vy se můžete hýbat, vlastně vyměníte tu pozici tím, že se hýbete. A musíte to udělat tak, aby to bylo v řadě. Vy, soupeř a ta koule. A když ta koule vybouchne, tak se tam promítnou ty paprsky a okamžitě všechno zabijou. A ta dvouhlavňovka je prostě nejvíc stylová. Raketomet podle mě není tak moc použitelný, protože rakety jsou vlastně paradoxně pomalé oproti tady tomu pohybu. A taky nemůžete mířit vertikálně, tedy nahoru a dolů. Takže vlastně vy nemůžete ty rakety tak nějak předstřelovat před soupeře, tak jako je to ve Quakeu, že vlastně střílíte tam, ne kde on se nachází, ale tam, kde se bude nacházet, ideálně střílíte do země, aby to vybouchlo a dostal soupeř nějaký splash damage, tak to tady moc nejde. Nebo respektive jde to jenom pokud byste byli na kompletní rovině, ale i tak, vidíte ty rakety, teď se mi chytl. Ale jinak se dá docela uhýbat tím raketám, ze zadu jsem dostal dvouhlavňovku. Myslel, že ho dám, a teď jsem ho dál pěkně, a znova, ne? 25, 21, 19. Tak, jsme tady jenom tři, ale snad někdo připojí. Tak mapy samozřejmě neznám, ale vidím, že nábov je teda hodně tady. Jo, tahle tu si pamatuju. Plazma, ale musím projít přes... Plazma je dobrá pro... A BFGčko. Já nejsem stačil vystřelit to BFGčko, se totiž nabíjí nějakou dobu, tak mi dal dvouhlavňovku. Plazma je dobrá do těch úzkých koridorů, anebo tam, kde je více lidí. Co tam zasypete těmi projektily. Ne, zase. No, to BFGčko nabíjí prostě sekundu a zrovna se za mnou objevil týpek. No, teďka vidíte ty rakety a já je vlastně nemůžu vystřelit nahoru do schodu. Tak teď mi dal o trošku rychleji než já jemu. Ale máme armor. A brokárnu. Ale armor tady funguje trošku jinak než v jiných hrách. Přijde. Protože vlastně teď naletěl do té rakety. Protože třeba ve Quakeu, jak to znám, nebo v Unrealu, tak tam, když máte 100 healthů, 100 armor, a někdo vám ubere 100 života, třeba nějakou dobrou ránou, tak vám ubere většinu armoru a až pak život, což je vlastně pro vás to lepší. Ale tady stejně člověk dostane více do toho healthu, takže někdy, když máte třeba 100 armoru, ale máte 20 healthů, tak vás stejně skoro všechno zabije, protože vám to ubere většinu z toho healthu a jenom málo z toho armoru. Ale furt je to lepší než nic. Tak, soupeři jsou docela schopní, protože BFGčko, ale musíme vystřelit zavčasu. Kde jste? Tam někde ne. Zase jsem to nabil. Uslyšel jsem ten zvuk, ale on mi dal dvouhlavňovku. Raketa. 4. Tak teď jsem měl štěstí. Zbylo 18, on si přehodil na to, že mě dorazí, ale zabil jsem ho a dvouhlavňovka, výborně. BFGčko a vidíte, že to letělo úplně jinam ten projektil. Ale teď jsem dostal přesně ty tracers. Protože on vlastně mě netrefil tím zeleným projektilem. Ale jako by se na něj pořád díval a postavil se za mě. Takže najednou já jsem se nacházel uprostřed mezi těmi projektily a jeho osobou. Jeho osobou, já už mluvím tady ty úplně. Jo, prostě jsem se nacházel uprostřed, takže jakmile ten projektil bouchl, tak se tam ty tracers neviditelné tím projeli a zabili mě okamžitě. Tak, BFGčko. Možná bych už mohl konečně někoho zabít s tím BFGčkem. Cože? Ale já myslím, že jednoho... Škoda, že to tu nějak nepíše, že jsem někoho zabil. Dostal jsem raketu dozad. Teď mě trefil hezky. Teď jsem chtěl říct, že těma raketama se netrefíme. Ale on mě trefil. Takže zlatá dvouhlavňovka. A přes okýnko. Tady se můžu dobře schovat a vždycky vykouknout jenom, když budu chtít střílet. To je docela dobrá taktická pozice. Teď
Teď jsem myslel, že do něj najedu z boku a že ho zabiju toho důhlavníku, ale nestalo se to tak. Já chci ten armor. Ne. Sice ho mám, ale dostal jsem raketu mezi tím. Někdo dostal BFGčko. Hoši, hoši, kde jste? Ty, už jsem to mačkal, ale on to zmáčkal dřív. Ty jo, tak teď jsem dostal ale krásně, to musím říct, že krásně trefil. Ty jo. Jsem chtěl dorazit toho druhého, ale se mi nepovedlo. On se nevyplatí moc měnit ty cíle, protože je lepší, když už někoho jakoby načnete, tak je lepší ho dodělat, jo. A což jsem úplně nesplnil. Ne, nikdo tady nebyl. A on se schoval. Ale tomu nebylo moc platné. Tomu trefili jedno. Chtěl by to tvou hlavňovku, ale tady tohoto šimrám dozad už docela dlouho, on ho dorazil. Kde jsi? Co tu budem nahánět? Chodí pešek okolo, až jsem umřel. Co tady je, proč? Špatně trefuje. Ale jo, toho jednoho jsem dal a jsem druhý, tak to není taková tragédie. Jsou tu i horší teda. Rokovnice a... Teď se mi to trošku seklo teda, teď musím říct, že to byl spíš otázka pingu, protože... A nemyslím toho tučňáka pingu. Protože teďka jsem byl docela přesvědčen o tom, že jsem ho střílel dobře. Proti raketom je to lepší být v otevřeném prostoru, ale tam jich letěl nějak hodně, co to je. Protože přece jenom, že za mnou zeď, tak i když té raketě uhnu, tak může to bouchnout o zeď a zabít mě to. Ajajajajaj. Tak teď, to nevím, jestli jsem ho dorazil já, nebo ta plazma. To je blbý, tady jsem spadl rovnou. A teď jsem si dal asi raketu pod nohy, jak to chtělo zamířit jakoby vertikálně pode mě. Tak to rozhodně nebyla nejlepší situace. Tak to byla smůla, on mi to vyždal ten armor a ještě ho zabil někdo jiný. A najednou nemám ani armor, ani frak. A tady asi není dobré tak úplně taktizovat, ale prostě by zvítězí ten nejlepší aim. A tak to má být. A jednohlavňovka proti dvouhlavňovce, ale on se netrefil naštěstí. O, plazma je dobrá v té chodbě, tam se nedá moc uhnout. Střílím rovnou. Teď jsem se chtěl jakoby zarovnat za ní. A teď jsem dal nějaké fragy toho červeného, chci dorazit? Ne, on ho dorazil. 20, je to furt dobrý. Je to pořád dobré. Tady ty jedničkové armory, ty nic moc nedělají, tenhle bude dobrý. Stopka. Ale chcete lepší zbraň. O, raketomet tady není vhodný, protože... On tomu uhnul a já jsem si nechtěl dát splash damage. 23. Let's go next. Mrkneme na další mapy. Tak tuhle mapu jsem asi, jo, tu jsem jednou hrál. Ale mi
přišla taková méně akční, respektive protože byla velká. Tak uvidíme, jak se to vyvine. Máme tady hráče, je nás tady docela dost. 5 lidí, to je úplně ideální počet. Vlastně maximální, teď se ani nevím, jak jsem to trefil. A ten ví, jak to trefil. Maximální počet hráčů je 16, v původním domu bylo 8. A ještě bez, v době, kdy vlastně multiplayer vznikal, kdy tam nebyly ty módy, tak to bylo velmi jako složité se napojit, to mám dojem, že museli všichni hráči začít, ale tady ty nehraješ a nejde tě zabít. Všichni hráči začít zároveň, to se nedalo připojit do rozjeté hry, takže po této stránce je to hodně vyladěné. Zkoušel jsem i založit přímo hru a normálně to funguje, napojili se na mě lidi, měli dobré pingy. Takže to je taky si myslím velmi, velmi dobré, protože třeba, co si pamatuju, u Quake 3, u Quake Live byl obrovský problém, že jste nemohli jen tak založit hru a nechat na sebe napojit hráče, že vždycky musel být nějaký server. Takže vím, že když jsme hráli s kamarády z databáze her nějaké pravidelné Quake seance, tak normálně někdo musel zaplatit server třeba na rok, aby jsme mohli rok hrát každý týden. Musel se to platit. Což mi přijde jako... Jako dobře, Quake Live byl zadarmo svoji dobu, tak aspoň si zaplatíte server. Jenže tou platbou neplatíte vlastně tvůrcům toho Quakea, ale provozovatelům serveru, takže... To mi taky nepřijde úplně OK. Nebo jako jasně, jo, ale... Že bych radši zaplatil těm tvůrcům. Takže tady se mi fakt líbilo, že jsem dal normálně create game. A okamžitě se napojili lidi. V pohodě jsme si zahráli. Samozřejmě na to musíte mít asi nějaké lepší připojení, ideálně přes kabel, ne přes Wi-Fi, aby ti lidi měli nějaký normální ping. O, teď jsem si naběhl na tu dvouhlavňovku. Ale zkrátka myslím si, že ta hratelnost, technicky to zprovoznit i se to jakoby, si to ošahat tu hru, že to je velmi jednoduché a přitom extrémně chytlavé. A v současné době si myslím, že ti boomer shooters takzvané, to znamená ty střílečky z 90. zažívají takovou renesanci. A jsou populární remastery, jsou populární módy, a jsou populární i nějaké zcela nové hry, ať jsou to z hry zadarmo, fanouškovské, nebo za nějakou almužnu, takže je to prostě zábava. Nepotřebujete úplně nejlepší grafiku. A teď jsem ho trefil na poslední chvíli. Hlavní je, když se to dobře hraje. Je tam i, teďka jim napsal od Song Is This, někdo mě tady šimrá ze zadu a já jsem to pozdě si uvědomil. Je tady i kompletně remasterovaný soundtrack. Ale tenhle nejde zabít, protože asi avkuje. Což je dobře, že nejde zabít, když avkuje, protože na něm nejdou získat latiné fragy, jako jsem právě chtěl získat já. Dvouhlavňovky. Kde jste kdo? Tady je někdo. Nabíjel BFGčko. A znova. Jako já vím, že to je jakoby nefér dávat takzvané respawn fragy. Ale bohužel, když to neudělám já, udělá to někdo jiný a třeba, to jsem schytl krásně. A třeba Quake 3, nebo takové obecně ty 1v1 pro gamingové hry, tak byly hodně založené i na tom, že když jste někoho zabili, tak jste se maximálně snažili dát co nejvíce respawn fragů a získat nějakou výhodu. Ten měl asi málo healthu, protože já jsem dokonce minul ten armor a stejně jsem ho zabil. Co je tady? Motorovka. To asi nebude, ano. Tady? Dá se něco udělat? Ne. Motorovka v multiplayeru při takové rychlosti to nebude. Ale šimrání ze zadu. Moje oblíbené. Kolik nás tady je? Ale nás to dostal nějak. Přijde ta mapa taková asi velká. Asi by se tady... sešlo i víc lidí. Tak, rotačáček bude lepší na tu dálku, ale na blízku je to jasná dvouhlavňovka. Ale no tak, kamaráde, už umři. Kdo ho zabil, to nevím. Jo! Poslední vykouknutí s brokárnou a... BFGčko, jdeme pryč. Už jsem měl málo. Tady ty schody, že se dají vyběhnout, to je co? Pojď, ty musíš žít. Ne, já jsem spadl dolů. Jo.
Masakr, masakr, ale jsem druhý. Ještě je šance na výhru, pojď pošimráme. Poškrábeme ti zádička. O, teďka mi někdo. Jo, tady jsem chytl asi nějaké... Ten rotačák fakt je těžké s ním trefit. Asi jsem tam trefil nějaké slabší hráče. A ne ty, co jsou první. Lepší než lítat v tom otevřeném prostoru je jakoby hlídat si nějakou chodbu. Že tam si lépe trefím. Rotačáček. Jo, 25! Tak jo, já teďka udělám asi sestřih ještě něčeho dalšího, co jsem hrál k tomu a tím tohle video zakončím. Tak teďka to tam přehodíme. Má BFGčko. Aha. Ten raketomet tady ale není dobrý. Že fakt tím, jak to zamíří vertikálně, jenom vlastně, když přesně míříte na soupeře, tak je to na hovno, protože ta raketa letí nějakou dobu, takže vy chcete zamířit třeba před toho soupeře, jenže v ten moment to neletí jako správně vertikálně, takže trefíte úplně někam jinam. Jo, to třeba dost ubírá, co nečekal. Ta plazma taky je podobná, ale aspoň to střílí tak rychle, že... No. Dobrá. Vím, že zlatá brokovnice. Ale to je jenom jednoduchá. Bych potřeboval dvou hlavňovky. O, co jsem dostal nějakou peránu dozad. Ne, spadl jsem tam do lávy. Ah. BFGčko. Dostal BFGčkem od někoho. Tyjo, to ani nevím, jestli jsem je já trefil nebo kdo. Co je tohle? Oh. Sotva jsem objevil zbraň, tak jsem... A pojďte se, jak těm raketám se dá uhýbat tady. Plazma, to ne. Já jsem bohužel střelil do té mrtvoly. Ten rotačák jsem podcenil. Říkal jsem si, že to bude. Hele, dvouhlavňovka konečně. O, a zrovna jsem schytl raketu do obličeje. Tam by to chtělo ten armor. Tady je ta dvouhlavňovka. A armorek. Krása. Oj, to ani nevím, jestli jsem zabil já, nebo ne. A tady něco vezmu. Ne. Cože, já jsem vystřelil raketu a zemřel jsem. Jsi utekl, viď? Pojďte, já přece musím dorazit. Jo. Hlavně v K, ano, nahoru. Výtah nahoru, chci na armor. A jdem. Špatný takhle, že tam pořádně nevidím. Ale teď si mi spadl před hlaveň. To krásné. Ale taky, joj, tady to hodně umírá, tam ta červená. Jo, tak to jsem ani nečekal, že ta raketa bude tady. O, ty vole, on tam byl uvězněný v tom. Ale my jsme se mu tam zabili. Tak, nejdřív dvouhlavňovku a pak armor. Jaj, ale zrovna jsem dostal ze zadu po postrčení. Tak to nebylo dobrý. Jo, chudák nevěděl. Tady je.
BFG pod schody nebylo moc účinné. A jo. Škoda, že jsem mu nenapálil, ale teď jsem mu to vrátil. Ty vole, já jsem to dostáhl na první zase. Nejlepší takhle zezadu někoho šimrat hezky. Tak. Aby si hoši nevšimli, že je takhle někdo škrábe po zádičkách. Tady pěkně, když tam budou padat takhle, tak nemají moc kam uhnout. Jaj, tahle měla být, to měla být krásná trefa a nebyla. Tak, tady jsem to dobře trefil s tou jednohlavňovou brokovnicí. A tam chudák zemřel. Jo! Jak to, že se mi daří, tak asi hraju s příležitostnými hráči, nebo to možná souvisí s tím, že oni jsou na Xboxu a hrajou na gamepadu. Tak, kontrola Lexiava, ten stále je ve hře. Tak, ještě jde, jak se to dá sehnat. Když máš koupený dům, ať už na GOGu nebo na Steamu, tak se ti to automaticky aktualizuje na remaster, což byl můj případ. A když nemáš, tak to musíš koupit. To je úplně jednoduché. Ale myslím si, že za to, kolik práce na tom odvedli, se to oplatí, protože cena je byla fakt nějak úplně směšně nízká. Já nevím, jestli jenom $8 nebo tak nějak, že normálně ty nové hry stojí dneska už třeba 30. Třeba Star Wars Dark Forces Remaster stál 30. Což mi přišlo jako trošku nepřiměřené. A tady tohle máš remaster Duma 2, Final Doom, tam ty epizody, co tam jsou, Ultimate Doom, Sigil, Master Levels, takže jakoby... A je tam úplně nová jedna epizoda, Legacy of Rust. A jestli to stojí všechno opravdu těch 8 nebo 10, tak si myslím, že to je nádhera. Samozřejmě ten remaster, já jsem viděl už nějaké komparační videa, tak jako není vlastně tak dobrý jako některé módy, jako třeba ty GZ Doom a tak, tak jsou, tyjo, to jsem ani nevím, jak jsem trefil ty dvě rakety. Třeba GZ Doom umí ještě lépe vychutnat, upravit grafiku, ale zase výhoda tohoto remasteru je v tom, že je kompatibilní s dalšími módy, takže si můžete dát třeba Doom s Ray Tracingem, což je něco úplně fantastického. Teoreticky bych to mohl zkusit, vlastně. Jo, někdo píše, Heroes nebudou. Budou. Ty jsi přišel asi teďka, Heroes budou. Já na pozadí čekám na soupeře, mám ho domluveného. Mám domluvenou hru s Lexiavem, pouze čekám, až dohraje. Takže než on dohraje, tak já tady mám Dumíčka. Mám tady domeček z karet. Probíte dvouhlavňovou brokovnici. Tyvo, teď jsem minul tak 4 brokovnice po sobě, tyvo. Ten mi krásně dal, ten se úplně na mě nelepil, že všechno jsem to schytal. Ta raketa se mi málem v reálném čase. Jsem vzal tady dvouhlavňovka. Musím zapamatovat. Jsem mu vyžral frak a teď ho zabiju taky. Aha. Takže tady, v tomhle rohu, tam je i supercharge. Jak se tam dá dostat? Supercharge neboli mega help. Jo, už je nás tady docela dost. Co je tohle? Tak motorovka, to je asi jenom takový joke. Jak jsem dostal úplně zepředu. Plnou palbu. Tačák na blízku. Ale někdo už ho tam odpravil. Tady jsem ji dostal. A tady byla ta...
Tady byla ta brokovnice, že jo? Tady. Jo. A tady se dá vyběhnout. Takhle z vrchu bych je mohl kosit. To by ani nemuseli vidět. Jsem tam. Teď jsem jim vyžral ten frak. Aha. Já mám 20 raket, to je nějak hodně. Kde jste, hoši? Haha, spam raket. Tady je armor. Pojď. Aha, se nějak zamotal. Já taky. Ale ještě to stačilo. A ještě. Pojď, pojď, zpoza rohu. Trakl jsem ho, ale málo. A, já jsem tam naběhl přímo. Říkal jsem si, že už bych mohl dát ještě jednu dvouhlavníku dozad. Ale to už se úplně nepovedlo. Tomu jsem dal krásně jednu dozad. Že to netrefil přesně, protože já jsem právě vcházel do toho úzkého koridoru, kde to je přesně o tom, že on nemusí tolik mířit. Prostě to napálí jenom do prostřed koridoru a trefí mě. A teď jsem na druhém. Tak. Map 6 Zikurat. Klasika, jdem zkontrolovat lexika, jak je na tom. Pořád hraje. Náhodou jiný soupeř se neobjevil. Ale co tenhle? 160 rating, to je málo. Na rating je málo, to radši počkáme na Lexiava. O, teď jsem tam schytl raketu, ani nevím jak. Jenom se začervenal obraz. Ale tady je docela dost nábojů, teda musím říct. Tady je hodně zbraní. O. Tady by to... O, jak jsem přímo do té rakety, to bylo krásné. Úplně, jak kdyby to bylo vypočítané, jsem tam přímo naběhl a dostal jsem ji. V těchto prostorech to vypadá, že ta plazma docela má využití. O! Ale ty rakety, těm se uhýbat dá. Té plazmě tolik ne. Tyjo, teď jsem myslel, že ho trefím a netrefil jsem ho. Tady má člověk hnedka dvouhlavňovku ze startu, mi přijde. A teď jsem mu dal. Tomu taky. A krásně. Tak to bylo štěstí. Já teď, on naběhl do té další rakety, tak to jsem nepochopil. Zezadu, pojďte na toho ši. Supercharge, ne, vzal ho on. Ale mám 9, je to dobrý. A tady je armor. V těchto prostorech otevřených, v těch menších prostorech byla lepší ta plazma než tady. V těch chodbách. To je ale zábavnější mapa než ta předtím. Udák nějak. A supercharge. Rakety tu lítají toho modrého. Armorek? Ne.
se nestanu. Teď jsem schytl velkou. 35 zdraví, to je málo. Slyším plazmu. Rád se přidám. Ale plazmu radši tady do těch úzkých kostel. Nebo relativně úzkých. Ale tady. Tady ty rakety všemi směry. To ani nevím jak, ani nevím odkud. Tak, raketu pod nohy. Sám sobě. To nemělo dlouhého trvání. Tenhle život. Krása. Tačák, ten nemůže vyhrát, nemůže. Pohlavňovka, tam může, no. Raketomet, ne. Špatný. Musím vyhlídnout někoho. Rakety ne. To jsem taky trefil pod nohy. Sám sobě nejspíš. Tak, jak se dostaneme nahoru? Tady. Tak, jsem ti vykradl frak. Pozor na plazmu. Pozor. Raketomet ne, ten je slabý. Jo, jste se tam nějak četli. No, to ani nevím, jak se to podařilo. 26. Modrý musí mít málo. Jo, jak se mi začervená ta obrazovka, tak já bych sice třeba mohl vrátit ten úder, ale já tam vůbec nevidím. Krásná raketa. Musím uznat. Zadu. Dva. Další. Fakt. 30-25. A teďka jsem si pro vás jako bonus přichystal ještě něco, co nesouvisí úplně nutně s remasterem Dooma 1 a 2. Ale je to mod Doom 2 Ray Traced. A kde vlastně jenom čistě druhý díl Doomu byl předělán, jako ty mapy musely být kompletně předělány do Ray Tracingu. Což je úplně skvělý efekt, který funguje i právě ve starých hrách. Viděli jsme to třeba v Quakeu 2 a tak dál. Nemůžete v tomto modu hrát tak snadno ten multiplayer a tak dále. Je to čistě na single player Doomu 2. Spouští se to zase trošku jinak, zvlášť více, když tak v popisu videa. Nicméně jenom abyste viděli. Tohle je teda Doom 2 Ray Trace, dáme novou hru na Ultra Violence. A ty efekty budou opravdu skvělé. Tady máte dokonce zrcadlo. To první klasický level Dooma 2. A vlastně vidíte, že to osvětlení je naprosto famózní. Zatím můj nejoblíbenější mod do Doomu dříve byl Brutal Doom, ale tady vidíte, že tohle je ještě lepší, protože jednak to zvětšuje efekty krvavé, té krve a toho násilí, tak jako Brutal Doom, ale ještě k tomu to má ray tracing, což je prostě nádherná sada světelných efektů. V některých místech, které musím říct, že je jakoby horší viditelnost. Protože někdy ty tmavá místa jsou jako hodně tmavá a ty potvory tam téměř nevidím. Ale možná se to dá trošku poladit tím, že by se třeba zvýšila brightness nebo gamma v menu. To já už teďka nebudu nastavovat. Jenom čistě jsem vám chtěl ukázat, že opravdu Doom v ray tracingu vypadá nádherně. Jeho motorovka na blízku.
Tak, tady jsem trošku na to Ultra Violence dostal sadu, ale chtěl jsem všechny ty secrety tak, jak je znám z toho prvního levelu, který jsem kdysi hrál na 486 nespočetněkrát. Já za chvilku dojdu náboje. Tady možná utratíme i tu raketu mezi ně. Krása. Brokovnice. Vidíte opravdu, jak tak ty krvavé efekty jsou skvělé, jak ten exit svítí. A jdeme do dvojky. Tak zahraju ještě druhý level, abyste viděli, o, tady to nádherně svítí. To je úplně nádherná, dáme si save. Tady by mohl fungovat i quick save, ale tady ta viditelnost je trošku horší. Vidět, že... Ale tak možná zase je to realističtější, protože skutečně v místnostech, kde máte zdroj světla jenom malinký, jenom ty některé lampičky, nebo jak to říct, světýlka, tak skutečně, o, to fakt svítí krásně. A to je stará hra z roku 94, prakticky 93 je Doom 1, Doom 2 je graficky naprosto stejný, jenom má nové lepší levely. Tady ale popravdě nevidím skoro nic. Tady už to tak trošku po paměti, protože zhruba vím, kde ty potvory jsou. Ale efekty opravdu parádní. Dvouhlavňovka. To si fakt pamatuju, tolikrát jsem to hrál, tolikrát. Protože já jsem kdysi na té 486, já jsem poměrně dlouhou dobu nevěděl, že můžu ukládat hru. Neznal jsem to, takže já jsem prostě přišel, že si zahraju Duma a začal jsem to vždycky od znova. A dostal jsem se třeba jen do 4. levelu a pak další den znova a znova. Takže až po nějaké době jsem objevil, že můžu ukládat. No a vidím, že... Ale na Ultra Violence docela dostávám, už mám 37 healthů. Tam v tom Doomu je úplně skvělý ten vlastně monster in-game fighting, nebo jak to říct, že ty, že vy jste se třeba schováte, schováte se za roh a z monstra se zabíjí sami. No trošku jsem to podcenil, asi už to nebudu dále tady hrát, takže čistě jenom abyste viděli ten ray tracing a to bude pro představení Dooma všechno. Takže já vám děkuji za to, že jste se dívali a mějte se hezky. Tak ještě než zakončím video, tak jsem zjistil, že normálně v menu můžete dát mody. A tady jsou dokonce mody, které jste nainstalovali. Můžete procházet jiné mody a jich je strašná spousta. Podívejte se, kolik tady toho je. A featured mods budou asi ty hlavní. A tady je třeba hnedka Sigil 2, jak jsem vlastně o tom mluvil, že to má i druhý díl. Takže to je úplně perfektní, že vlastně tvůrci tam udělali podporu těch modů. Všechny ty mody, které vznikly, nebo ne všechny, ale většina z nich by měla být nakonec kompatibilní i s tím remasterem. Takže to je fakt úplně perfektní práce. Tak já vám děkuji za to, že jste se dívali a příště už to bude zase jenom Heroes a uvidíme, jestli někdy mě osloví natolik nějaká jiná hra, že bych o ní udělal takové menší videjko. Tak zároveň.